Asi každého muže dříve nebo později doběhne to, čemu se říká krize středního věku. Nevím, nebo nejsem si jist, jak moc tohleto prožívají ženy, ale to, co dobře vím, že tohleto prožívají muži. A myslel jsem si vždycky, že to je fenomén, který je nový. Když jsem o tom povídal třeba s některými staršími muži, tak oni mi říkali, že když jsme byli mladí, na takovéhle blbosti jsme neměli vůbec čas myslet. Tohle to vůbec neznáme, to je zase nějaká věc, která se týká vás mladých. Ale není to tak. Skutečně o otázce krize středního věku se mluví dlouho. A já jsem se s tím poprvé setkal u německého mystika, teologa, kazatele Johannese Tauera, který žil už ve 14. století. Zemřel roku 1361. A tento muž tvrdil nebo si všiml, že ti, kdo léta vedli náboženský život, tak mezi 40 a 50 propadají náhlé duchovní krizi. Takže jak vidíme, řečeno s kazatelem, nic nového pod sluncem, a to, co prožíváme my dneska, tak prožívali lidé už před mnoha staletími. Tauer popisuje zřejmě víc svou zkušenost z kláštera, kde to viděl u svých spolubratří, ale to, co je důležitější, tak on si všiml toho, že určité základy, na kterých jeho kolegové stavěli, tak v určitém období života se začínaly jakoby hroutit a docházelo k určitým krizím. V podobném duchu píše Carlo Careto, je to křesťanský autor, který napsal, že se jedná o období, kdy nás Bůh přitiskne zády ke zdi. Do té doby se člověk plížil v mlžném oparu, napůl ano, napůl ne. A Careto potom hovoří o tom, že u některých dochází k pocitu, že to, co dosud praktikovali v náboženském životě, tak je poněkud, nebo bylo poněkud prázdné nebo jalové. Ale mohli bychom to ze všeobecnit, nejde tady jenom o náboženství nebo náboženský život, ale obecně je fakt, že když někdo prožívá tu krizi středního věku, tak prožívá to, že to, na čem stavěl v první polovinu života, tak jakoby začíná dostávat určité záseky. Najednou zdroje, z kterých člověk čerpal sílu, energii, se začínají ukazovat jako povrchní. A člověk začíná pocitovat, že přece jenom potřebuje jít víc na hlubinu. Že už mu prostě nestačí se třeba spokojit s určitými úspěchy, s určitými statusy, společenskými statusy, že potřebuje něco prostě hlubšího. A ten zásadní problém vlastně spočívá v přesvědčení, že úkoly druhé poloviny života lze zvládnout tými způsoby, jako v té etapě první. No a čím dříve člověk přijde na to, že tomu tak není, tak tím lépe pro něj. Tauer hovoří o třech nesprávných reakcích. Zase je zvláštní, že prostě jsme ve 14. století. Tak on říká, že protože člověk není schopen reformovat sám sebe, najednou začne reformovat klášter. Jo, to znamená, jakoby popisuje to, že člověk není schopen se postavit tváří v tvář určitému vnitřnímu nepokoji, nebo chce tady nepokoji svého srdce, a vrhne se na vylepšování druhých a na vylepšování svého okolí. A samozřejmě ten problém je v tom, že jeho nitro nedrží krok s vnějšími reformami. A zároveň jak si chce změny od druhých, ale nikoli sám od sebe. Samozřejmě s takovýmhle člověkem se jen velmi těžko koexistuje, žije. Druhý nesprávný způsob vyrovnávání se s krizí středního věku, tak jak ho popisuje Johannes Tauer, je takzvaný princip principiálnosti. To znamená, je to určité lpění na dosavadním způsobu života, na určitých principech, které vždycky v mém životě fungovaly a prostě fungovat budou. Je to i určité rigidní lpění na některých náboženských zásadách, na některých rituálech, na některých zvycích, na určité náboženské praxi. Jenže to vlastně jenom zakrývá určitý vnitřní neklid. Tauer hovoří o pedantských lidech, kteří jsou malicherní, tvrdí, jsou bez radosti, velmi tvrdě posuzují druhé a zároveň jsou nekritičtí sami k sobě.
z jejich nitra příští maximálně vnějškové rady, nebo činy, nebo návody, ale vůbec to nereflektuje jako jejich vnitřek nebo vnitřek druhých lidí. Je to takové to evangelium návodu. A kde si hluboko na pozadí tohoto chování je určitý strach, že by mi Bůh vyrazil z ruky představy, které jsem si za léta o sobě udělal nebo učinil, vytvořil. Ten poslední způsob vyrovnávání se s krizí středního věku je určitý útěk, anebo přebíhání od jedné náboženské formy k druhé, od jednoho prožitku k druhému prožitku, od jedné euforie k druhé euforii. Taková možná bychom řekli určitá nezakotvenost. Tauer hovoří ještě o jedné charakteristice, která trošičku možná shrnuje ty předchozí tři, které jsem vyjmenoval. Tvrdí, že střední věk je rozhodující na cestě k Bohu a i na cestě k vlastní seberealizaci. Přičemž tím slovem seberealizace tady není míněno nic jaksi negativního. Je to spíš určité naplnění určitých životních vizí nebo cílů. A třeba dodat v kontextu Tauera bohulibých životních cílů. Ale to, jestli to člověk dosáhne, tak o tom se právě rozhoduje ve středním věku. A v tomto období by člověk velmi potřeboval jakéhosi duchovního rádce, někoho, kdo by prošel s tím, co popisoval Tauer a jiní, tak kdo by s ním prošel s ním. Jenže paradoxem tohoto období je, že vlastně člověk je sám často, že nemá moc skutečných přátel, má hodně kamarádů, ale skutečné přátele nemá, navíc nechce některé věci ve svém nitru otevřít, sám se v tom někdy nevyzná, nedokáže to přesně formulovat. No a někde v situaci, kdyby se to již jakoby očekávalo od něho, ale on sám by potřeboval pomoct. Tak tolik k Johannesu Tauerovi. Podíváme se ještě na jednoho autora, a to je Carl Gustav Jung. Jung mluvil o tom, že obranou na to popisované období je křečovité lpění na vlastní osobnosti ve smyslu stotožnění se se svým úřadem, se svým zaměstnáním, se svým titulem, prostě se svými úspěchy toho, čeho jsem v té první polovině života dosáhl, na čem jsem makal. Samozřejmě Jung mluví o tom, že na tom je něco svůdného, protože mnozí mají pocit, že bez tady těch titulů, bez těch úřadů, bez těch úspěchů, které můžou někde si vyvěsit nebo které prostě někde komunikují, tak by nebyli ničím. Jo? Bez toho, co si vydobili v té první polovině života. Na tom vlastně stojí a padá jejich identita. Jo? A kdyby se ukázalo, že to třeba není úplně to pravé, ořechové, jak se říká, tak by prostě velmi byli zpochybněni. Takže je to křečovité lpění na těchto vnějších odznacích úspěchu. Nebo také chcete-li moci. Dále Jung hovoří o určitém křečovitém lpění na jediné mojí pravdě. Zase té pravdě, kterou jsem přijal v první polovině života. A zároveň určitá tvrdost k těm, kteří věci nazírají jinak, k takzvaným odpůrcům mé pravdy. Přičem slovem odpůrce není myšleno, že se mnou ten člověk bojuje, jenom prostě některé věci prožívá, vidí, interpretuje jinak. Tak najednou, jako kdyby v tom středním věku se jich člověk začínal bát, byl jimi znejištěn, těmi mladými, kteří prostě přicházejí s novými podněty, postřehy, názory na lecos v životě. Zároveň Jung hovoří o takzvaném nezdravém vyrovnávání se s nevědomými protiklady, kdy si uvnitř sebe v té první polovině života jsme si prožili takzvané neprožité stíny. Prostě něco jsme si jaksi neřešili, někde jsme to zasunuli a u nás to potom v tom středním věku začíná dohánět. Jung dále hovoří o jiném, ještě u jiné reakce, a to je hození všech přijatých hodnot přes palubu. Je to možná trošku podobné, co píše Tauer, když jsem hovořil o tom přebíhání od jedné zkušenosti k druhé, tak Jung to ještě víc jak si rozvíjí, kdy mluví, že někdy
člověk právě zažívá ten neprožitý stín, který dosud potlačoval, třeba v podobě toho, že se znova zamiluje, že se jaksi chová jak puberťák v určitých radikálních náboženských proměnách a obecně v nečekaných zvratech, někdy ve velké kritičnosti vůči hodnotám, které dotyčný v první polovině života vyznával, které vyznávalo jeho okolí, jeho komunita. Další takový charakteristická věc, která souvisí s krizí středního věku, je také nahlédnutí nebo větší setkání se s realitou smrti. Jde o to, že je to období, kdy mi umírají jednak rodiče, když mi tak těch 40-50, takže najednou podvědomě cítím, že teďka už jsem na řadě já, ale také začíná období, kdy, jak se říká lidově, kácí se už i v mém lese. To znamená, začínají umírat víc i lidé, kteří jsou plus minus stejně staří jako já. A najednou člověk podvědomě a moje vědomě cítí, že se to, ta smrt začíná týkat i jeho. Možná snahou tady to vytěsnit potom je určité lpění na mládí, takové to srovnávání se s mladými, taková ta fráze ještě to těm mladým nandám, jo, nebo také vzpomínky na svůj junácký věk, na to, když jsem byl ještě mladý. To trapný na tom je, že těmto junákům nelze říct, že jsou trapní, protože to urazí. Ono jde také o to, že v té první polovině života, to už neříká Jung, ale teďka mluvím svými slovy, tak člověk vlastně budoval takzvanou personu, tak to je zase jungiánský výraz, to znamená určitou masku, na základě které ho přijímalo jeho okolí. Je to společensky přijatelná maska, která rozhoduje o tom, jestli mě moje okolí přijme nebo nepřijme. To znamená, je to to, co říkal Jung, právě on titul, jsou to moje úspěchy. Je to prostě to, co je vidět a to, co je společnosti přijatelné. A na tom člověk v té první polovině života tedy pracuje, na tom maká. To je pro něj důležité a od toho odvozuje svoji hodnotu. A zároveň nemá čas příliš řešit věci, které jsou jakoby pod tou maskou. Ty nejsou prostě důležité. Jenže jak člověk začíná stárnout, tak mu začínají docházet některé věci, jak mu taky začínají stárnout děti, tak najednou tyhle ty určité jakoby stíny, které z té masky vylézají, tak ho začnou konfrontovat. A nejsou to jenom špatné věci, prostě jde o to, že člověk svůj život staví i na určitých hodnotách, ještě víc než na nějakých úspěších. A najednou se ukáže, že ty hodnoty, na kterých stavil svůj život, vlastně jsou určité pseudohodnoty. Že je vlastně moc neřešil, že mnoho z nich jenom převzal od svého okolí, že opakoval některé fráze, které slyšel někde v církvi nebo někde od svých kamarádů, od svých známých. Ale vlastně moc na tom život nestavil, mnohem víc stavil život na těch viditelných úspěších, na tom, kým je, na té své personě. No a, ale život se nedá stavět tady na těch věcech, nebo jenom tady na těch věcech. A právě ty hodnoty, na kterých by člověk měl stavět život, tak ty najednou se ukážou, že nejsou nosné a to dotyčného dožene. A to je také jeden z důvodů právě oné krize středního věku. Že najednou prostě to tvrdá konfrontace s tím, že to, na čem stojí můj život, je na vratkých základech. Samozřejmě ta otázka zní, co s tím. Zase je to na mnohem delší přednášku, ale se pokusím omezit na pár takových nápadů nebo myšlenek, nebo možná i rad. Ta první je, že je skvělé, když tímto obdobím může se mnou projít někdo další a nemusí to být nezbytně, dokonce si myslím, že je lepší, když to není nezbytně můj partner, že je to nějaký duchovní rádce. Prostě když na to nejsem sám, když mi někdo pomůže vůbec tyhle ty věci jako jenom formulovat, tak už to považuji za veliké vítězství, nebo určitou cestu k vítězství, jak tady tu krizi překonat. Další věc je, že to popisované období může být obrovskou výzvou nebo ohromnou výzvou k tomu, aby člověk ve svém životě udělal přece jenom určitou revizi. Na čem mi záleží? Co mě nejvíc rozčiluje? A proč? Co vlastně chci, aby po mně zůstalo? Na čem vlastně stojí a padá můj život? O co vlastně v tom životě
běží. Jsou to věci, které člověk ani často neměl čas řešit, nebo je nechtěl řešit, a právě v tomto období to může být skutečně výzva k tomu, aby ty věci řešil a postavil se k ním čelem a také je revidoval. Další věc a další otázka, která souvisí právě s tou problematikou krize středního věku, je otázka, zda si lidé a já od lidí kolem sebe netvořím odstup. Jakoby lidé mě sice berou, přece jenom jsem třeba v životě něco dosáhl, mám nějaký ten titul, vedu nějakou tu firmu, to, co jsem v životě dokázal, ale najednou cítím, že se lidem vzdaluje. A jde o to, že mnozí lidé mě právě cítí jenom kvůli mé sociální roli, nebo díky tomu, kdo jsem, nebo takhle, lidé mě berou jenom díky tomu, co jsem dokázal, nikoli díky tomu, kdo jsem. Tak je třeba právě i znova některé vztahy revidovat a položit si otázku, jestli ta vzdálenost nebo citová vzdálenost není kvůli tomu, že jsem se příliš totožnil se svým úřadem. Další otázka, kterou bych si pokládal v tomhletom období, je, jak unesu víru a také jak unesu prohru. A co se děje v mé duši? Jestli mě výhra nevynáší až příliš do nebes a naopak prohra nebo kritika až příliš ke dnu. Další, co si myslím, je to, že to popisované období přímo vyzývá k sestupu do vlastní duše, ke svému srdci a hlavně k novému setkání se s Bohem i se sebou samým. A to možná způsobem, jaký jsem vůbec nečekal. Již zmiňovaný Jung napsal, že v tomto období se nikdo skutečně neuzdraví, pokud nezíská znovu svou náboženskou orientaci. Tak tím znovu získáním se myslí skutečnost přijetí krize a zároveň otevřenost a ochota tuto krizi projít. A dotaženo do křesťanského kontextu, jedná se o období, které vlastně může být obrovskou výzvou k otázce, na čem vlastně stojí moje víra.